přirozeně dýchat. Teď obráceně dejte nohu dozadu, ohněte koleno, dejte ho až k ramenům, vytrčte nohu dopředu a dejte ji zpět. Ještě vytrčit a zpět. Držte břicho dopředu ještě třikrát. Dopředu a zpět. Ještě. A naposledy. Nohu dopředu a uložte ji zpátky. Teď se chytněte za levý kotník a překřižte levou nohu před pravou. Vytočte pravou nohu směrem ven a teď se ji budeme snažit zvednout nahoru. Tenhle cvik je pěkný zabiják, tak vás varuji předem. Zvedněte nohu a uvolnit. Po celou dobu mějte břicho zatažené. Tímto tedy neprocvičujeme pouze svalstvo na vnitřní straně stehen, ale vlastně celé tělo. A nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Ještě výš. Ještě. Ještě. Zůstaňte tak. A teď rychle. A znovu, pomalu nahoru a dolů. Držte břicho zatažené, bradu vzhůru, dívejte se dopředu a počítejte do deseti. Normálně, plynule, dýchejte. Ještě tři a dva a poslední a rychle. Opět do desíti, nechám počítání na vás. Vydržte takhle, napněte nohu, položte ji na zem a přinožte ji. Teď uděláme cvik, kterému se říká Ronda John. Je to vlastně převzaté z baletu. Napněte nohu dopředu, zdvihněte ji nahoru do strany a pak dozadu a zpět k druhé noze. Noha rotuje v kyčelní jamce. Ale nepřipadávejte dopředu. Na poprvé je to těžké. Stále však tlačte břicho k páteři. Ještě. Dýchejte. Nohu do strany, dozadu. Otáčejte nohu v kyčelní jamce, dejte ji dopředu a položit. Samozřejmě, že nohu na poprvé zvedáte jen tak vysoko, jak můžete. Stáhněte břicho. Ještě. Dopředu. Ještě dvakrát. Dopředu a dolů, ještě jednou, stáhnout břicho, otáčejte nohu. Můžete si ji i přidržet, jestli chcete. Teď ji dejte dolů. Poslední cvičení, které provedeme na boku, tomu se říká horký brambor. Nohu máte opravdu protaženou, od pasu až dolů, jakoby prodlouženou. Třikrát se dotkneme vpředu, zvednout a třikrát vzadu. Nejdůležitější na tomto cvičení je, že se musíte vytáhnout z pasu a nechat cvičit pouze nohu. Začneme. Dopředu, nahoru a dozadu. A nahoru. Čím více budete posilovat v tomto cvičení, tím noha půjde výš. Nahoru a dopředu. Ještě. Je to pouze jemný dotek. Naposledy a dopředu. Ještě a dozadu. Protáhnout nohu a položit na zem. Pokrčte kolena a přejdeme na druhou stranu. Doufám, že si pamatujete na první cvik, kyvadlo. Pokrčte levý loket, přesvědčte se, že máte pánev v rovině s tímto loktem, dejte nohu mírně dopředu, opřete se o pravou ruku, tak abyste měli pocit dobré stability. Napněte pravou nohu nahoru, otočte ji v kyčelní jamce, napněte ji, špička není ani natažená, ani ohnutá. Začneme. Dopředu a dozadu. Stáhnout hýždě. Dopředu a zpět. Držte nohu na poprvé poměrně nízko. V tomhle cvičení se soustředujte hlavně na břicho. Zkuste trochu výš. Dopředu a dozadu. Ještě. Ještě dopředu a dozadu. Dopředu. Ještě třikrát
Stáhnout hýždě. Naposledy. Do výchozí pozice a stačí. Švihnout nahoru a protáhnout nohu. Nahoru a dolů, až se dotknou vnitřní strany stehen. Nahoru a propnout. Přesvědčte se, že máte hýždě stažené a že držíte břicho. Plynule dýchejte. Na poprvé přitom hodně musíte myslet. Ještě. Nahoru. Ještě. Malý kroužek. Stáhnout hýždě. Propnout špičku nohy. Doufám, že jste počítali. Tak. A teď opačně. Až do deseti. A odpočinout. Dobrá, přejdeme na kolo. Dejte nohu dopředu, pokrčte v koleni, koleno k druhému koleni, dozadu a nahoru. A zpátky. Ještě dopředu, pokrčit kolena k sobě, natáhnout dozadu, uvolnit. A ještě dopředu, k sobě, dozadu a natáhnout. Ještě. Ještě dvakrát. Protáhnout. Tak. Teď držte a zkuste zvednout ruku z podložky. Trochu se otestujte, jestli nepřepadáváte dopředu nebo dozadu. Zůstáváte teda na místě? Dobrá. Teď zase obráceně. Pokrčte koleno. Patu k hýždi. Přitáhněte nohu k rameni. Ještě dozadu. Soustřeďte se na břišní svaly a zvedněte bradu a hrudní. Natáhnout. Opěrná noha je velmi důležitou oporou. Ještě dvakrát. Ještě. A odpočinout. Skvěle, chytněte se za pravý kotník. Dejte ho dopředu, protáhněte nohu a přesvědčte se, že levá pata směřuje ke stropu. Zvedneme a dolů. Není nutné zvedat nohu příliš vysoko, jen ji napněte. Nahoru. Možná zjistíte, že jedna vaše noha je na tom lépe než ta druhá. Zkuste se tedy soustředit na břicho a bude to jistě snazší. Jdeme až do deseti. Držet. A rychle. Dýchejte. A opět do deseti. Pomalu. Snažte se nepočítat, jen si hlídejte břicho. Budu počítat já. Nahoru. A výdrž. Nahoru a výdrž. Nahoru a zrychlíme. Snad už to bylo 10krát. Měli byste cítit, že už to 10krát opravdu bylo. Natáhněte nohu dolů a provedeme ronda John. Dejte nohu dopředu, zvedněte ji do strany, dozadu, držte hezky zvednutý hrudník a vtažené břicho. Ještě. Je důležité, abyste se nepředkláněli a nepřeháněli to s výškou nohy. Natáhnout, dozadu a zpět. A teď opačně. Nahoru, točíme nohu v kyčelní jamce, stále za pomoci břicha. Břišní svaly jsou tedy napnuté, ještě jednou dozadu, zvednout, zkuste se chytit kotníku a tlačit směrem k sobě. Teď nakonec. Opět horký brambor. Pravděpodobně se budete cítit silnější, protože už jste to cvičili. A tak je to vlastně se všemi cvičeními. Teď natáhněte pravou nohu, ruku před sebe. Třikrát se dotkněte a zdvih. Dozadu třikrát a nahoru. Dopředu a nahoru. Jděte ještě výš, pokud to jde. Pokud ne, zůstaňte s nataženou nohou v nižší poloze. Nahoru a dozadu.
Ještě. Back, up, again, front. A ještě. And tap three times. Lift, last set. Back. Naposledy. Flex the foot, bring protáhnout nohu, dejte ji dolů. No a já vám gratuluji k zakončení série na boku. Ruce na kolena. Hands on top of the knees. A kulatě dolů. Chvilku vydržte. Jen dýchejte. Paže podél boků. Zdvihněte paže nad hlavu. Propleťte si prsty. Napnout paže, napnout nohy. Přitáhnout špičky. Měli byste cítit, že se pupík jakoby noří dovnitř k páteři. Teď ještě jeden z posledních cviků, který dnes provedeme, k tomu se říká chyták. Paže za hlavu, nadechnout, konečky prstů ke stropu. Je to hodně podobné tomu, co jsme již dělali na začátku této hodiny. Pomalu se rolujeme a uvolníme paže dozadu. Možná bude pro vás snazší, když si posunete paty trochu dále od hýždí. Nadechnout a výdech. Konečky prstů až nahoru. Opět se rolujte pomalu zpátky. Brada na hrudník. Paže za hlavu a ještě jednou nadechnout a výdech nahoru. Natáhnout a rolovat pomalu dolů. A teď jen propněte pravou nohu nahoru podél vašeho levého kolene. Nádech a výdech. Vtahujte břicho, zdvihněte se. Levá noha se nehýbe, to je velmi důležité. A teď se rolujte pomalu dolů a opět paže za hlavu. Ještě třikrát. Nádech, vzhůru. Čím pomaleji jdete, tím lépe. A rolujeme dolů. Paže za hlavu, tiskneme kolena k sobě. Nádech, nahoru, výdech. Čím více zapojíte ostatní svaly, tím jednodušší bude tento pohyb. Naposledy, natáhnout nahoru a teď se otočte doprava a zpět, doleva a zpět. Přitáhněte špičku a zkuste se rolovat dolů, velmi, velmi pomalu. Vyměňte nohy, napněte tedy levou nohu nahoru, záda jsou rovná, břicho aktivní, paže natažené, nadechnout a výdech nahoru. Tak vysoko, jak můžete. A rolujeme dolů. Klíčem je to, že to provádíte pomalu. Pokud se dostanete pouze do této výšky, nenechte se odradit. Krůček za krůčkem se dostanete výš. Nádech a výdech nahoru. A rolujeme pomalu dolů. A uvolnit. Naposledy nadechnout, výdech. Jste nahoře. Natáhnout doleva a zpět, doprava a zpět, přitáhnout špičku a rolujeme dolů. Nyní přitáhněte kolena k hrudníku, zhluboka se nadechněte a uvolnit. Napnout nohy nahoru ke stropu, trochu níž, tak jak jste již zjistili na úplném začátku dnešních základů, že zvládnete. Paže za hlavu, přesvědčte se, že máte rovná záda a břišní svaly jsou aktivní. Nádech a výdech. Zvedněte se jen sem. Čím více budete posilovat, tím výš se postupně dostanete. Nečekejte však, že to uděláte hned první den, ale slibuji vám, že to zvládnete. Tak, rolujeme se pomalu dolů, paže za hlavu. Provedeme to třikrát. Chtěla bych, abyste šli tak vysoko a tak pomalu, jak jen můžete. Nádech a výdech. Výdrž a rolovat dolů. Svaly na nohách jsou napnuté. Výdech nahoru a pomalu dolů. Naposledy nadechnout. Výdech nahoru. A natáhneme se. Pomalu dolů, přitáhnout kolena k hrudníku, protáhněte celé tělo pořádně do délky a přitáhněte špičky. Uděláme ještě jednou chyták. Nohy nahoru, snížte je, nádech, výdech nahoru, držíme, držíme a srolovat pomalu dolů a natáhnout.
Toto vyžaduje maximální koncentraci v každém okamžiku prováděného pohybu. Vytáhněte se, výdrž, nehýbejte se, stiskněte vnitřní stehna a rolujte se dolů. Obejměte kolena, výborně. Natáhněte ještě jednou nohy pěkně do dálky, zatřepejte s nimi, uvolněte šíji a teď provedeme závěrečné rolování nahoru. Konečky prstů protáhnout, brada na hrudník, natáhnout dopředu, chyťte se za nohy a dýchejte. Narovnejte se a zakončíme tuleněm. Otočíme se. Pojďte na přední okraj podložky. Je to závěrečné cvičení celkového posilování. Nadzvihněte nohy z podložky, ruce k sobě, provlečte je mezi nohama, přidržujte se kotníků, dívejte se stále dopředu a vtáhněte břicho dovnitř. Tohle cvičení je také skvělá masáž páteře. Samozřejmě též posilujeme břišní svaly a hýždě. Ťukněte třikrát nohama, potom se zhoupněte dozadu a třikrát ťuk. Dopředu držte balanc, zopakujeme, celkem 8krát. Přitom ovšem nezapomeňte relaxovat a soustředit se na vaši rovnováhu. Toto cvičení vypadá na poprvé složitě, ale nenechte se tím odradit. Ještě třikrát. A naposledy. Držíme balanc. Tentokrát zkuste opravdu vydržet a břicho hodně vtáhnout. A na závěr něco pro snaživce. Jestli máte břišní svaly opravdu silné, budete schopni natáhnout paže, natáhnout nohy a udělat perfektní chyták. Tak, výborně. Pomalu se rolujte dolů, obratel po obratli. Paže podél těla, nadechnout, vydechnout, pojďte pomalu vzhůru, bradu na hrudník. Odvedli jste skvělou práci. A teď vstaneme, abychom zakončili cvičení. Zaujetí správného postoje. Okamžik pravdy. Otestujeme si všechna posilovací cvičení, která jsme právě dělali. Podívejte se na nohy a přesvědčte se, že jsou úplně souběžně. Tak, jak jsme začínali. Natažené prsty směřují k podlaze, protáhněte se do výšky, hlava vzhůru, ruce do upažení, přesvědčte se, že na ně vidíte, obraťte dlaně vzhůru, ruce nad hlavu, váha je nad špičkami a pojďte úplně na špičky, natahujte se nahoru až ke stropu, zůstaňte tak a uvědomte si, jako by vás někdo tahal za prsty. A velmi, velmi pomalu se pokládejte na paty dolů. Udržujte stále vtažené břicho s hlavou vzhůru. Přitiskněte dlaně dolů k bokům, zdvihněte bradu a hrudník, otočte se a podívejte se na sebe do zrcadla. To, co uvidíte, by vás mělo mile překvapit. Úplně nové držení těla. Stáhněte břišní svaly, stůjte vytažené na obou nohách a slibte si, že během stání a chůze budete mít stále toto držení těla. Moc vám děkuji, že jste cvičili se mnou. Vyrobila Urania v roce 2005.